Zdravím vás, jmenuji se Petr Plecháč a vítám vás u dnešního videa. Máme tady úterý 13. dubna 21. půl hodiny ráno a slyšíme se celkem brzy po tom týdenním videokomentáři. Já jsem jako vždycky v neděli, tentokrát 11. dubna, vydával ten týdenní videokomentář, burzovní výhled, technika, fundamenty, sentiment. To se bude rezonovat i v tomto týdnu. Což díky moc za shlednutí, za komentáře Vítkovi, Tomášovi, za všechny vaše lajky, kdo si udělal čas a olajkoval to video, jak víte, komentáře, lajky a subscribe mi tady pomáhají. To to tvořit. A my se vidíme právě o něco dříve, než bych měl ve zvyku. Každopádně včera vyšla zajímavá zpráva od burzy Binance, která tekon vyšla s akciovými tokeny. V podstatě ona přišla s takovou zprávou na Telegram, v Telegram skupině z Binance oznámení oznámení akciové tokeny, které nám představují akciové tokeny a můžeme obchodovat kmenové akcie prostřední prostřednictvím kryptoměn s 0% provizí. Jak to je s tou provizí? Teď zatím ještě nevím, protože samozřejmě na každá burza potřebuje nějak vydělávat. Každopádně na kryptoměnové burze Binance aktuálně můžeme nakupovat akcie. A právě to je tématem toho dnešního videa, tedy kryptoměnová burza akcie, takže jak to vlastně ve skutečnosti je. Čili co jsou to ty akciové tokeny? Burza Binance přichází s takzvanými Delta One produkty, co jsou nějaké produkty, které jsou kryté fyzickými akcemi a tím pádem potom kopírují cenový pohyb fyzický. Akcí na burze. Já bych to připodobnil takovým těm CFD, ETF či CFD kontraktům, což jsou také ty deriváty, které vlastně kopírují taky pohyb toho. Podkladového aktiva na burze. No největší výhodou, kterou vnímá právě burza Binance to, že si můžeme nakoupit jenom část těch akcí. Čili pokud máme nějakou normální burzu, třeba já, já nakupuji i u Interactive Brokers, tam si můžu koupit Amazon jednu akci společnosti e, Amazon za 3300 dolarů, což je jeden z důvodů, proč já právě Amazon nevlastním, protože si to v podstatě nemůžu, do, nemůžu dovolit. Tvořilo by to obrovskou část toho mého celové, celkového portfolia a to já nechci. Případně případě, v tom Tesla, tak třeba, třeba stojí 700 dolarů velmi oblíbená akcie u obchodníků, ale pro mnohé v podstatě třeba i nedosažitelná. No a právě skrze ty akciové tokeny si můžeme nakoupit pouze část a to bez provize na transakcí, tedy bez poplatku. Což tady bych ještě uvážil, já netuším, jak to funguje, vyšlo, vyšli s tou zprávou vlastně včera, takže bych ještě to z toho zkontroloval, jak to tam s těmi poplatky vlastně ve skutečnosti je. Nákupem akcových tokenů máme nějaké nároky, nějaká práva a také o něco přicházíme. V tomto případě přicházíme o nárok vlastně na hlasovací právo nebo možnost účastnit se válné hromady, což přiznejme si, ve finále mnozí z nás vůbec nikdy nevyužijí. Naopak tady zůstává investorům nárok na vyplácení dividend, pokud ta společnost tu dividendu vyplácí, což si myslím, že to je velmi dobrý krok Burzy Binance, protože tady tím nás tím oslovila minimálně o 50% více těch potenciálních investorů, protože ta dividenda určitě pro mnohé hraje podstatnou roli. Akcové tokeny jsou denominovány, vypořádány a zajištěny v BUSD, což je stablecoin Burzy Binance, je to v podstatě, měl by kopírovat vývoj indexu amerického dolaru, čili americký dolar. Regulace akcových tokenů je to regulováno touto společností licencovanou aktiv v Německu. Kdo může obchodovat nebo nakupovat akciové tokeny, tak to je ten, kdo má úroveň 2 ověřený identity KYC, čili poznej svého, svého zákazníka na burze Binance, což není nic, si myslím, nepodstupitelného. No a proč tedy k těm kryptoměnám přidat také ty akcie, to spojení Wall Street a akcie, mě osobně se to jsou strašně líbí a jsem rád za každou takovouhle nějakou novinku, ať už to bude burza Binance nebo jakýkoliv jiný broker, který spojuje právě to krypto s tím akciovým světem a teď právě vlastně jedny z nejžhavějších aktiv jsou právě akcie a kryptoměny, teď je trošku forex, komodity, stranou, dluho, dluhopisy nebo já, další třeba investiční alkohol, protože teď prostě jsou opravdu žhavé ty akcie a ty kryptoměny a myslím si, že tohle bude ten směr, kam se, kterým se budou ubírat i další broukři a burzy, možná směnárny. Uvidíme. Každopádně tady musím souhlasit s Binance, která v tom vidí jakousi diverzifikaci, což si myslím, že právě pro ty kryptoměnoví načence, kteří vím, že samozřejmě věří tomu Bitcoinu a všechno ostatní, je tedy horší, ale určitě diverzifikovat to portfolio z dlouhodobého hlediska není vůbec špatný nápad. A jak určitě všichni víte, tak právě ten akciový trh, ty akciové trhy jsou uh, oskoušeny tou, tou dlouhou dobou působnosti tím, jak tam v podstatě je to jedna z nejvýdělečnějších tříd aktiv, nebo možná asi nejvýdělečnější třída aktiv, která vůbec může být, čili investování do akcí, do těch správných akcí, jsou i, jsou i horší akcie, jsou lepší, jsou právě ty, co vyplácí dividendu, jsou, jsou dividový aristokrati a tak dále, to jsme potom můžeme si probrat někde v nějakém a jiným videu o akcích, ale co je to, ta diversifikace, tady se mi právě líbí, to nasměrování i těch kryptonačenců pro tu diversifikaci do těch akcí, samozřejmě zase pozor na to, Není na škodu tady si připomenout, že to investování do kryptoměn i do akcí je samozřejmě spojeno s velkým rizikem korte, když jsme vlastně na all time high, takže to není nic aktuálně snadného, no a co je ta největší výhoda je asi tam možnost nákupu jenom té části akcie, což může být pro někoho nedosažitelné, i třeba založit si účet někde u nějakého dobrého brokera, kde třeba je minimální depozit 100 000 korun, tak tady s tím právě problém by být neměl. No a jak tam nakoupit ty akciové tokeny? Podívám se potom rovnou na tu, na tu burzu ale je to velmi snadný, podobně jako tam nakupujeme kryptoměny, altcoiny, tokeny. Vlastně první ten akcový token burzy Binance nese označení Tesla a BUSD, což není samozřejmě nic jiného než Tesla a Samozřejmě se nám to všechno propojuje Tesla, kryptoměny, Bitcoin, ta její zainteresovanost. Je to asi správný krok od burzy Binance, protože samozřejmě i mezi těmi kryptonačenci je právě ta Tesla velmi oblíbená, takže asi ten krok je pochopitelný bylo by celkem, celkem vtipné, kdyby tady po, po IPO na Coinbase, po IPO společnosti Coinbase tady najednou bylo možné si třeba nakoupit akcie Coin na burze Binance, co bylo takové asi úsměvné, ale uvidíme, jaké ty další akce tam budou přibývat v budoucnu, příkazové panely, buy, sell, to je asi všechno jasný. Nebude žádná akciová peněženka, všechno bude vypořádáváno skrze právě ten BUSD, BUSD Balance, no a není to vlastně přenositelné na jiné burzy, je to prostě v rámci burzy Binance, čili si ten akciový token Tesly nikam nebudete moci přenést, je to vlastně všechno v rámci té burzy Binance obchodní hodiny, podobně jako samozřejmě, nebo stejně jako má Nise, Nasdaq, tam je to úplně jasné. Já jsem recenzoval už právě burzu Binance, návod, BNB, Binance Dex a další, no a říkal jsem tam právě, že burza Binance jde strašně s dobou a že to video bude za pár měsíců určitě staré, no a vidíte to, máme tady akcie, čili to video už je, už je trošku starší, samozřejmě do bude doma zájem se trošku více dozvědět o akcích, jak akce nakupovat, jaké akcie, jak je hodnotit, tak se mám na to vytvořený online kurz. Tolik asi k těm akcím tokenům, tady je ta zpráva, která přišla v tom Telegramu, je to zatím tuším jenom v angličtině, kde jsem právě sepsal to základní, jak tam teda se dá nakoupit, co to vlastně znamená tady ty regulace, kdo nemůže nakupovat aktuálně třeba Čína, Turecko a další, zatím jsou mimo na tu hru, tedy 12.4., či včera někdy po 13. hodně. Když půjdeme na tu burzu Binance, tak tady v tom obchodovat je tady dole akciový token a je tady zatím ten jeden, právě ta Tesla, asi se zatím zjišťuje ta chuť obchodníků tady něco, něco zobchodovat, nějak tady být aktivní. Vidíme tady ten historický graf, aktiva, historie, seznam páru, se zatím aktuálně pouze jedna, Tesla stojí aktuálně 701 dolarů. Tady je market zavřen, otevře se až dneska v 15.30. Tady je možný si právě potom zadat třeba 0,1 té Tesly. Tady bude nákup, tady bude svítit těch 701, nebo jak ta Tesla otevře, dá se nákup, potvrdí se ta objednávka a vlastně máme nakoupenou, nakoupenou Teslu. Či tady potom ty podrobnější informace určitě na burze Binance, ode to takhle z toho úvodu všechno, já jsem z toho samozřejmě nadšen, město líbí, tady ty všechny vychytávky, když půjdete do těch kryptoměn, já jsem třeba komentoval i právě, když jsem dělal recenzi na kryptoměnovou směnárnu Bitpanda, tam zase je možné nakupovat třeba fyzické zlato, stříbro, platinu, paládium, či mi se líbí tady ta kombinace tady těch více, více tříd aktiv, Věřím teda, že je i více těch brokerů, kteří nabízí třeba možnost nákupu těch částí akcí. Tady je z těch, když se zaměřím těch brokerů, samozřejmě akce i u Admirals nebo Nagy, nebo třeba ty fyzické, samozřejmě Interactive Brokers plus obce a tak dále. A právě na burze Binance, teď on tady zřejmě přidám ještě ty, ty, akciové tokeny, protože to je teď asi velká výhoda oproti ostatním, ostatním burzám, ostatním brokerům. Tolik asi takhle ten úvod akciové tokeny, video, podívám se určitě na nějakou aktualitu teď, když už se bavíme, dívám se do svých poznámek právě IPO, tedy 14. zítra by mělo být IPO Coinbase, velmi to bude sledováno samozřejmě i mnou, takže o tom budu potom hovořit zase v tom týdenní videokomentáři o víkendu, když se podívám tady na na aktuální nějaký komentář, tak tady vidíme ty desetileté americké vládní dluhopisy, výnosy na těch dluhopisy, které nám aktuálně rostou vlastně na začátku tohoto týdne, což nepřináší žádnou paniku, žádný strach, tady, se, tady jsme už vlastně byli, čili to ty investory nějakým způsobem nepřekvapí. To, co se teď řeší samozřejmě dneska, tak máme významný fundamenty, jednak teda zevko z Německa, ale tady to potom přijde ve 14:30. Řeší se to úplně, všude, řeší to úplně všichni. Inflace, Core, CPI a další. Pak tu ještě bude OPEC, Report. Ale právě ta data inflace ze Spojených států mohou, být, mohou dneska přinést opravdu nějakou vyšší volatilitu. Pak tady ještě několik komentářů členů FOMC večer. Ještě na týdenní změna podle API, týdenní změna zásob ropy. Takže to bude zase dneska nabitý. Pokud se podíváme na kryptoměny, tak se vám samozřejmě od té neděle toho za stoliky nestalo. Pokud budou nějaké zprávy, tak se správní rada tuším, že bude vyplácena u MicroStrategy Bitcoinem, který budou možná, možná, hodlovat, možná, možná ne, kdo ví. Hodleři dál hodlují, mindři, těři Bitcoinu dál hodlují, což podporuje tu cenu v růstu. Tady ještě nějaká zprávička, Trošku experimenty, takon v Číně s digitální měnou, s digitální yuan, kde by, měla, kde by měl být expiration date, expirace téhle měny, aby vás, aby vás vlastně donutili tu měnu utratit, což jaksi s uchovatelem hodnoty, jakož to měna, má mít jeden, jeden z těch pilířů, což úplně ne, jaksi nedá se říct teď, že by to měla splňovat tady ta měna. Takže zajímavé zprávy, pokud jde o tu techniku, tak tady vlastně si téměř nemáme co říct. Ten Bitcoin nám tu útočí na all time high, držíme se tady v tom, tady v tom čopu, kde věřím, že tady zase bude spousta stoplosů, že ten trh tady vlastně selhal, tak může vybrat ty další, ty další stoplosy. Zároveň mě, ale věřím, že je spousta, spousta stoplosů právě tady nad, nad, tím all time high, protože shortaři se prostě najdou úplně vždycky všude, čili ten break by mohl být o tom významný. Já už jsem to komentoval několikrát, potřebu tady ale vidět objem. Jakmile ten break by přišel toho All-Time High, tak bych chtěl vidět objem, který by mi vlastně potvrdil ten potenciál v tom dalším růstu, ten další růst, potom samozřejmě je možné časovat někam na tu rostoucí trendovou linii zvratovou, která tu hrála roli mnohokrát a já už jsem tady komentoval několikrát vlastně ten Fibonacci retracement, který nám stanovuje tam tu cenu až nějakých těch 72 tisíc dolarů za jeden bitcoin, takovou tu další, další velkou zastávku. Každopádně zatím tu stále ještě bojujeme o to předchozí o tam high. A, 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 uvidíme tady, je to zatím neprostupná, neprostupná, brána. To, co se děje třeba na BNB USD, samozřejmě tak to je něco, něco neuvěřitelného. Včera jsme byli na 600, 640 dolarech za jeden BNB. Takže jsme burza Binance je velká, i to přeju, ale mně to přijde trošku možná až jaksi velká ta euforia, samozřejmě že to, co si říká o nějaké splasknutí, tak snad, snad se mílím LTC, USD se klidně ještě můžeme podívat, jak to vypadá na tom Litecoinu, který se mu celkem daří, i když tomu Bitcoinu tolik ne, tak ten Litecoin, jak vidno ošklivé káčátko, se nám drží tady u těch lokálních maxim ETH, USD, ještě, co by to bylo za analýzu bez Ethera, tak Ethereum včera další stanovení vlastně nějakého maxima, dneska další snaha O toho stanovení, ale jak vidno, tak trošku tady hraje roli ten smíšený sentiment na tom bitcoinu. Chybí tam ta zpráva, která by to breakla nahoru a přišla by potom ten, ten ta další nákupní noha u těch altcoinů i u toho bitcoinu. Tolik asi ty kryptoměny. Tady se toho tolik neudálo za ty poslední dva dny. Podíváme se na akciové trhy, na index SP 500 a tedy aktuálně nějaké zprávy, z tady toho velkého, velkého sektoru, segmentu, tak Biden tedy zvažuje teda kropě, zvažuje zvýšení daně na pohonné hmoty. ČNB by chtěla investovat více do akcí, což teko nám zní určitě v hlavě alert, jo, protože pokud je třeba o zlato, tak ČNB tekon nakupovala za nejvíc a potom prodávala při tom výprodej, takže ona dokáže vychytat topy a denár trošku obráceně. Potom trošku znepokojuje Koreu i Čínu to, že Japonsko chce vypustit radioaktivní vodu z elektrárny Fukushima do Tichého oceánu takže by potenciální roz, rozbroj. Stále nám tu samozřejmě řádí koronavirus COVID-19 v Izraeli, tak on si všímají, že ti, co jsou už na očkovaní, tužím, že Pfizerem, tak teď se dokáží nakazit znovu tou africkou variantou viru, takže ta zpráva ta toho, že tu vznikají ty nové varianty a že ty nové, nové varianty potom mohou způsobit právě tady, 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 tady z ty znepokující události, tak už tu vidíme nějaké první náznaky, což by se mohlo přinést Trošku, trošku, zhoršující se sentiment na těch globálních trzích vyšší počty nakažených ve Spojených státech. Řeší se stále ten čipový hladomor. Biden to chce samozřejmě řešit, řešil to tuším i včera a tady vztah mezi globálními akciovými trhy a globální peněžní zásobou. Samozřejmě, jak roste peněžní zásoba, tak se daří i těm akcovým trhům. No a zajímavý samozřejmě i ukázka toho, jak tekon je v módě to pasivní investování, kde v roce 2011-2010 to byla třetina polovina, teď už dohání to pasivní investování, to aktivní investování, což sebou přináší strašně moc rizik, protože ti manažery samozřejmě musí nakupovat ty akce i na Otama, když by je úplně nenakupovali, ale protože tam tečou ty peníze, tak oni musí nakupovat tím, samozřejmě potom zvyšují, zvyšují cenu těch samotných akcí, které nakupují a v případě nějakého poklesu oni je musí prodávat, i když by je třeba chtěli držet, tak je musí prodat, Třeba nám tu hrozí potom v případě nějaké té korekce, pro ta hlubší, rychlejší korekce na těch akcových trzích. A to je asi tak nějak z těch fundamentů zpráv všechno. Akcový index S&P 500 nám tady reaguje pěkně na tu horní rostoucí tendovou linii, jak už jsem říkal, hrozí tady ještě stále ten break v podstatě nějaká, nějaká dnešní euforie třeba po těch datech inflačních a, a v podstatě se ten trh může klidně dostat i do nějaké i na nějakou vlnu, která bude mít vlastně ještě, jak to říct, lepší ten, ten úhel a ten trh může nám růst ještě o mnoho rychleji, než se nám roste v tom aktuálním rostoucím trendovém kanálu. Zatím tady teda dneska mírná nervozitka, ale spíše je to takové to očekávání před těmi daty inflace. Ropa, jak jsme se říkali, VTI, teď Biden, ty tak si úplně to neovlivní zřejmě tu nádu globální Tu Jsme na tom POC, tady z té oblasti hodnoty, stále na tom s důležitém supportu těch 60 dolarů za bar ropy VTI a čekáme na nějaké další, další zprávy. FUSD dneska dolar roste podobně jako rostou právě ty výnosy na amerických v dluhopisech, to očekávání inflace, že máká menší nervozitka, zlato, teď vidíme pondělí, úterý, nějaká drobnější korekce tady na tu oblast hodnoty, my jsme si vlastně ukazovali už několik, čekáme na breakout potenciálně tady té klesající trendové linie a já si myslím, že by to i pro takový jeden ten rychlý přehled stačilo, Zase nic zásadního se nám tady na těch trzích neděje a uslyšíme se zase samozřejmě v neděli na tom týdenním videokomentáři. Mějte se hezky a na